České republice se stále častěji rozmáhá trestná činnost zaměřená na krádeže peněz přes internet. Mezi nejčastější způsoby patří zneužití platebních karet v rámci online plateb a také odcizení větších finančních částek přímo z bankovních účtů samotných uživatelů internetu. Jen v roce 2012 řešili policisté až 10 000 podobných případů. Obecně lze prohlásit, že vlastně každý platební prostředek typu platební karta, ať už je to karta kreditní nebo debetní, je možné ji využít vlastně nejenom ke klasickým platbám u obchodníků, ale v řadě případů ji lze použít vlastně i pro takzvanou e-commerce transakci, to znamená zaplatit vlastně nějaké zboží například prostřednictvím internetu. K tomu, abych já byl schopen zaplatit za nějaké zboží, v podstatě potřebuji do nějakého formuláře na internetové stránce zadat pouze číslo té karty, datum její expirace, to znamená, kdy vyprší její platnost a obvykle pak ještě třímístný kód, který je umístěn na zadní straně. Pokud já vlastně tyto tři údaje vlastně zadám, je platba realizována. To znamená, že prostě já mohu naprosto bez problémů se znalostí těchto údajů zaplatit prostě za libovolné zboží v Číně, v Americe, prostě naprosto kdekoliv na druhém konci světa a ta platba je realizována a ta částka je stržena z mého účtu. Znamená to tedy, že pokud vlastně svoji platební kartu já spustím z dohledu, to znamená někomu je svěřím, byť i vlastně na několik sekund a někdo vlastně si třeba tu kartu vyfotí, tak to znamená, že vlastně má plný přístup vlastně k mému bankovnímu účtu, pokud já si vlastně tyto transakce nezruším, což dělá opravdu málo kdo. Zvýšené opatrnosti vlastně by měl uživatel internetu dbát vlastně i v případě třeba nákupech na nejrůznějších e-shopech, především zahraničních. Dneska není problém v podstatě si naprogramovat e-shop v horizontu několika málo hodin, vystavit tam nějaké fiktivní zboží a následně vlastně žádat uživatele, aby platbu uhradili právě zadáním čísla platební karty. Pokud já vlastně toto udělám, tak v podstatě dávám své údaje v plen. To znamená, že vlastně já musím mít k tomu obchodníkovi nějakou důvěru. Rozhodně by jsem prostě neměl číslo své platební karty v podstatě na potkání vlastně sdělovat komukoliv. Pokud je to možné, v případě libovolné platby vlastně na libovolném e-shopu je dobré zvolit prostě alternativní způsob platby, to znamená například platbu přes PayPal, jo, případně převodem z bankovního účtu a podobně. Ale pokud už se tady rozhodnu zaplatit opravdu zadáním čísla platební karty, měl by to být e-shop, který je nějakým způsobem prověřený. To znamená, že je například registrován u nějaké asociace pro elektronickou komerci nebo něco podobného, v podstatě respektive na nějakých srovnávacích stránkách, třeba Heureka.cz by měl mít nějaké vysokou úroveň hodnocení, to znamená, že vlastně uživatelé toho e-shopu ho doporučují a schvalují jako bezpečný. Zcela obecně prostě platí, že zadat své číslo platební karty na nějaký neprověřený web a podobně je opravdu obrovský hazard. V roce 2012 řešila například policie České republiky kolem 150 případů takzvaného skimmingu. Mohl byste vysvětlit, co právě skimming znamená? Skimming je v podstatě pojem, který znamená provedení kopie dat magnetického proužku platební karty. Vy vlastně, když se podíváte vlastně na svoji platební kartu, tak obvykle ta platební karta má veprostřed malý elektronický čip, který vypadá přibližně jako SIM karta. Současně na zadní straně té karty je magnetický proužek. Ten magnetický proužek je tam vlastně uložen z historických důvodů, protože dříve vlastně bankomaty, případně obchodníci vlastně nepodporovali vlastně čtení identity té karty pomocí čipu. Takže vlastně dá se říct, že informace o té kartě jsou tam zdvojeny. Za prvé na tom čipu a za druhé na tom magnetickém proužku. Právě těch informací z magnetického proužku využívají nejrůznější kriminální osoby tak, aby si vlastně pořídili kopii té vaší platební karty. Potřebují k tomu v podstatě velmi jednoduché zařízení, kterému se říká čtečka. To znamená, že vlastně tu platební kartu do té čtečky strčíte, přečtete obsah toho magnetického proužku, no a následně si vlastně v jiném zařízení můžete vlastně obsah toho magnetického proužku zapsat na kartu jinou. To znamená, vzniká tím kopie vaší karty jako takové. Takže vlastně tyto osoby dělají to, že tuto
čtečku těch magnetických proužků se snaží dostat někam, tak aby mohli kopii té vaší karty realizovat. Typickým příkladem je právě to, že vlastně tuto čtečku vlastně připojí na vstupní otvor bankomatu, tak aby to nebylo klientem pokud možno zjistitelné. To znamená, že vlastně pokud klient zastrekuje svoji platební kartu do bankomatu, tak ta karta současně prochází tou čtečkou a ta čtečka vlastně zaznamená vlastně obsah toho magnetického proužku. Byly zaznamenány i případy, že vlastně tato čtečka se třeba přidělala. Existují bankomaty, které jsou umístěny v nějakých zamčených prostorách zabezpečených a vlastně abyste mohli otevřít dveře, tak musíte vlastně svoji kartu vlastně protáhnout další čtečkou. Takže vyskytly se i případy, že vlastně ty zločinci vlastně připojili tu čtečku vlastně přímo na ty dveře, nikoliv na samotný bankomat. K tomu vlastně, aby následně tu vaši kartu mohli zneužít, tak vlastně potřebují i PIN kód. Takže z tohoto důvodu se vlastně na ten bankomat dále přidělávají takové miniaturní kamery, které bývá velmi obtížně je detekovat, zjistit, všimnout si. No a pokud vlastně tady klient má tu smůlu, že opravdu narazí na bankomat, který je takovýmto způsobem upraven pomocí toho skimovacího zařízení, zastrčí svoji platební kartu a zadá vlastně svůj PIN kód, tak potom vlastně pouze stačí vlastně té osobě, která tam toto skimovací zařízení vlastně namontovala, tak tam přijde, řekněme, večer někdy, to skimovací zařízení prostě si odmontuje, respektive odtrhne, to záležitost několika vteřin, současně vlastně vezme tu malou kamerku vlastně se zápisem, no a má kombinaci vlastně magnetický proužek a PIN kód. No a tyhle ty zařízení, tyhle ty informace může poslat prostě například mailem do Austrálie, do Brazílie, kamkoliv jinam, no a tam prostě není problém prostě během několika sekund vlastně ty informace z magnetického proužku zapsat na běžnou kartu, která se koupí za 5 korun, no a může se vybrat z vesela v bankomatu kdekoliv po celém světě. Těchto případů jsme tady řešili několik. Policie České republiky vlastně zajistila v rámci trestního řízení to skimovací zařízení, případně vlastně i tu kameru jako takovou, a naším úkolem bylo vlastně získat z toho uložená data a podobně. Takže ano, v několika případech jsme opravdu zjistili, že prostě třeba ta kamera, která byla umístěna opravdu v liště, hliníkové liště bankomatu, která tam byla připojena takovým způsobem, že vypadala, že je integrální součástí, nikdo by si nevšimnul, že prostě tahle hliníková lišta prostě zrovna k tomuhle bankomatu prostě nepatří, a v ní byla opravdu umístěna miniaturní kamera o velikosti opravdu špendlíkové hlavičky, a ten záznam byl naprosto úžasný, byl čistý, krásný, že jo, takže prostě opravdu tam bylo vidět prostě záběr vlastně na klávesnici bankomatu, kde bylo vidět prostě lidé, jak prostě ťukají opravdu jednotlivá čísla. Jo, takže v rámci toho znaleckého zkoumání, co my zde realizujeme, tak opravdu prostě provádíme výpis těch zachycených magnetických proužků a případně zpřístupnění toho videa jako takového. Takže pokud už o tom hovoříme, chtěl bych opravdu velmi, velmi doporučit, pokud někdo zadává PIN, aby pokud možno si opravdu chránil tu klávesnici prostě rukou. Není to prostě kvůli tomu, aby třeba ostatní osoby mu nekoukali přes rameno, ale opravdu může tím poměrně významně snížit riziko zneužití karty, pokud už by měl tu smůlu a narazil by na takto upravený bankomat. Je možné nějakým způsobem včas odhalit, že jsme se stali cílem právě útoku skimmerů? Tak odhalit to, že jsme se stali útokem skinnerů, obvykle člověk zjistí poměrně rychle z výpisu svého bankovního účtu, ale pokud se vlastně máme bavit o nějaké proaktivní ochraně, tak v podstatě každý, kdo používá nějaký bankomat, by měl prostě zcela automaticky vlastně dělat takovou nějakou základní prohlídku, to znamená vlastně na ten bankomat se podívat, zjistit, jestli ten bankomat vlastně není nějakým způsobem nápadný, prostě nějakým způsobem na první pohled vlastně upravený. Ty skimovací nástavce se umisťují vlastně do blízkosti toho otvoru, kam se ta platební karta vlastně zadává. Takže tohle to by mělo být vlastně předmětem vlastně nějaké vizuální kontroly. Pokud vám je ten bankomat něčím, prostě čímkoliv, prostě nápadný, nebo prostě nepovažujete ho za důvěryhodný, tak prostě není dneska problém ve větších městech, tedy samozřejmě prostě popojit o pár kroků dále a prostě použít bankomat jiný. Takže asi tímto způsobem. Dávejte na sebe a své peněženky pozor. Na viděnou při sledování dalšího dílu pořadu Na hraně života.